Zoologická, tak natočíme. Já už musím natáčet. Já se koumím o svýho deníku. Oh shit. 10 faktů o mě. To se nehodí teď. 10 faktů. Takže jdeme natočit 10 faktů o mě. Od mojího GoPro. Takže jdeme na to, lidi. Se mohli poznat z mojího náhlejáku a takový. Dneska to bude 10 faktů o tomto GoPro. Tento GoPro je od Niceboye. Je to Vega X-Play. Stál kolik? 1000 něco. Mám k tomu takovýhle stativ, který používám normálně jakoby na vlogování třeba, ale zatím se tady to GoPro nehodí na jenom na helmu. Tak to je asi dobrý. A můžeme jít na můj první fakt. Takže prvním faktem o tady s tom. Takže prvním faktem o tady s tom GoPro je vlastně, že jeho zvuk, když natáčíš mikrák, je úplně na nic. Ale úplně na nic. Mám pokažený GoPro. Mám prostě pokažený GoPro. Z nějakého důvodu mám pokažený GoPro prostě. A prostě ten druhý fakt o tomhle GoPro. Tohle GoPro vlastně má tady, jakoby, když zapneš třeba natáčení, tak tady máš číslo, jak dlouho natáčíš, prostě tady. Jak dlouho natáčíš, kolik to má baterky a tak. A třetí fakt o tomhle GoPro. Tohle GoPro má vlastně tady ten, tohle GoPro má slow motion video a vlastně to a focení může fotit. Takže v dalším faktu se koukneme přímo do GoPro, takže jdeme na to právě teď. Tak, čtvrtý fakt. Jdeme se kouknout do tady. Ještě čtvrtý fakt. Vlastně, že tady to GoPro nemá jako takovou tu nabíječku, že vyndáte takhle to tu baterku, jo. A dáte to do nějakého přístroje, to nemá. Musíte takhle dát. A tady to má konektor D, prostě konektor D, tady se dává to. Micro SD karta, tady se to může převést do počítače, prostě na televizi a tak. Prostě tady to je dobrý. A jdeme přímo teď do toho GoPro. Takže teď se přesouváme na GoPro. Pátý fakt, musíte držet mod, aby se to zaplo. Vlastně jak vidíte, tak tady mám GoPro. Já tady mám nastavení, že to točí 1080p, 60fps. Jinak to natáčí v 60fps. Jinak to natáčí ve 4K, ale právě teď to jako, ono se to více ká. Tady je slow motion videos. Mám GoPro věci. Tady vidíte zvuk, to je mikrofon vlastně. A vlastně tady jak tady vidíte, že nejlepší můžete natáčet 30 fps, 4K, 30 fps, já chci natáčet 60 fps, takže to je víc plynulejší vlastně, lidi, tady jako video s nějakých tich. Koukneme se. Šestý fakt je, že tam mám češtinu. V tom GoPro mám češtinu. Sedmý fakt o tomhle GoPro. Tohle GoPro je od Niceboye. Je to jedno z dobrých GoPro. Je to akční kamerka. Doufám, že je dobrý. Vlastně tady je to GoPro. Byla docela dobrý. A jsem docela smutný s tím. Sedmý. Počkej, je to sedmý nebo osmý? Jo, sedmý fakt o tady s tom GoPro. Vlastně
Ak jsem vám říkal, tady vidíte to, tady. Tady já jsem si dal sedmý fakt o tomhle GoPro je, že vlastně nemá samostatnou Wi-Fi. Má prostě Wi-Fi, abyste si mohli přepojit, mohli propojit telefon s GoProem. Teď. Jo, můžete si takhle propojit. Osmý fakt o tomhle GoPro, že jsem ho koupil, neuhadnete kde? V Datartu. A v palác. Devátý fakt o tady s tom GoPro je, v životě jsem neměl takový tohle GoPro, prostě měl horší. Ale neměl jsem nehorší. Ale tady je devátý fakt teda, je, že určitě doporučuji, je dobrý, popte se ho. Devátý fakt je fakt, že se tady z toho jsem si nekoupil. Není to tady z tomu, je to úplně něco jiného. Z jiného to bylo. Desátý fakt, tady z tomu GoPro je stálo skoro 2000. To je všechno pro tady se video, takže čau.